Pražská energetika provozuje bezmála 100 dobíjecích stanic pro elektromobily a dnes se zaměříme právě na jejich obsluhu. Postup je u všech typů stanic v podstatě stejný, ale přesto můžeme najít drobné rozdíly. Tak pojďme na to. Dobíjecí stanice si můžeme rozdělit zhruba do 4 kategorií. Tou první jsou ultrarychlé dobíjecí stanice s výkonem nad 75 kW. Nejprve vozidlo propojíte s dobíjecí stanicí. Přeložíte čip a po identifikaci vyberete příslušný konektor. Na displeji pak vidíte, kdy bylo dobíjení zahájeno. Dobíjení ukončíte přiložením čipu a následným stisnutím tlačítka stop. Další kategorií jsou vysoce výkonné dobíjecí stanice do 50 kW. A tady máme drobnou změnu. Zde musíte nejprve připojit dobíjecí kabel, vybrat daný konektor a teprve pak přeložit čip. To je ta malá změna. Po identifikaci dojde k zahájení dobíjení, což uvidíte na displeji. Dobíjení ukončíte stisnutím ikony stop a zase přeložením čipu. Třetím typem jsou standardní dobíjecí stanice do 22 kW. Kabel nejprve zapojíte do vozidla a poté do dobíjecí stanice. Přiložíte čip a vyčkáte, až stanice zahájí dobíjení. Jakmile máte dobito, přiložíte čip, odemknete vozidlo a odpojíte kabel z vašeho vozu i ze stanice. U posledního typu, takzvané dvířkové dobíjecí stanice do 22 kW, je postup stejný. Pouze po přiložení čipu vyčkáte na otevření dvířek. Připojíte kabel, zavřete dvířka a vyčkáte na rozsvícení modrého světla. Dobíjení ukončíte přiložením čipu, dvířka se opět otevřou, kabel vytáhnete a dvířka zavřete tak, aby světlo svítilo zeleně. Tak vidíte, je to vcelku jednoduché. Pokud budete mít jakékoliv komplikace při nabíjení, celý postup najdete přímo na dobíjecí stanici a nebo na stránkách www.premobilita.cz. Také se můžete obrátit na zákaznickou linku na čísle 733 143 143, kde s vámi celý proces nabíjení rádi projdou. Jsme energie tohoto města.